nakonec budeme dělat Hollow Soul a Underground, jo? Tak přijeď. Jo, udělá, jako zůstanete v Undergroundu, jo? No, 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 teďka tam jedeme, takže... Jo, já jsem v Headsman Huntu, takže jenom přes Fungal to fiknu a hnedka jsou tam. To je ten Appman, který s náma byl i minule, myslím, ne? To byl Vardas, myslím. Jo. To je někdo jiný. A Zizou je Lukáš, pokud si dobře pamatuju. Zizou je Hala z KDSK. Aha. Máme dvě damage, ty budeš damage, mám ještě healera, jako určitě bychom neměli chcítnout. Nepůjde to nejrychlejc, ale... No půjde to o hodně rychleji. Bude to save zase, si myslím. No já si myslím o hodně rychleji, když si vezmeš, jak jsme to dávali, že to, já nevím, co sekunda to 1500 HPček k tomu mobce, tak teďka to půjde ještě rychleji. A je tady bedna neotevřená ve Fungalu. Určitě půjde rychleji, ale jenom, že jsme měli ještě teďka Skyfalla a to byly Dajacky. A to byl, ty jsou taky slušní. On teďka odešel. Zkusím... Tady byly dva dungy. Rickwash a Maggot Vale. A vybírám truhlu. Já jsem normálně vybral truhlu. Fungal. Plnou. Hezky. Co tam je? 140 000 jsem dostal a nějaký relik. Nějaký... Relik Protection. Kolikátku, jaký level? 6. A to někdo koupí, to je 200 táců. Už vrčím. Když to takhle teďka vezmeš, tak stejně on musí být u KDS, až vždycky někdo musí být jako mimo, jinak bychom si tady nezahráli. Protože tito hráči, kteří se znají mezi sebou a hráli by všichni spolu, tak by prostě nikdo neměl, kdo by proti ním stál. Jo. Tak jak se plno hráčů zná s ostatníma, jako s Chicken Keys a takhle. A jakože... Že prostě... kdyby všichni byli v jedné gildě, tak by neměli žádného nepřítele. Představ si, že bychom vlastnili třeba 90% všech území, nebo 95% a nemohli by za ní normálně lovit. Ty hráči by to asi nebavilo. Thank you.
jde to rychleji. Jo, určitě. Já vidím, jak tam jenom stojíte a slyším spely, tak ani to moc netáháte. Jsou ale plní, ne? Nebo téměř. Boss, boss, boss.
Jako měli zabít toho bossa, ne? On má 3 miliony. Má 3 miliony? No, má 2 miliony 900 tisíc, když jsem tady byl naposledy. Ne. 232 tisíc má. Tak on je asi podle velikosti skupiny. My když jsme dělali nějakého bosse, nevím kde, jo, to bylo v tom úplně v dungeonu. Tak ten měl 2 miliony 900 tisíc. Jo, ono to bývá podle toho. Thank you.
V tomhle složení si dá chodit to nekro. Jo. Když pak budeme mít lukaře. Bude skvělý. Nebo chcete zkusit dát toho, já nemám, já ale nemám tento, clean. Ne, ne. On tam taky nemá, jako to by první zastunoval, jednoho zabil, druhého zabil, třetího zabil a takhle by nás vyvraždil. Ale můžeme projít hrad. No, to asi půjdem. Tady jsou ty Morgany zasrané. Jo, pacha na ně. I když z této strany je to těžké. No a už je to tady. Boss, dolů, dolů. Bossa jsme natáhli. Já jsem mrtvý. Ty jsi prošel? Jo, jo. Já nemám stavku, mám tady ale plášť. Mám tady brnění a přilbu. Boty nemám, ani stavku.